Já jsem rok nevyšla z cely bez zavázaných očí. Tady se ta kůlka otočila, roztrhla plíce a dodnes mám projektil v plíci. Na mě jich potom přilíbilo 13. A pak jsem ho slyšel poprvé v životě promluvit. Tatínku, přijď taky k nám domů. Když to podepíšeš, budeš zítra domů. Když to nepodepíšeš, čeká tě špatát. Člověk je tak naivní, že nějak očekává, že všecko se hned zlepší. Víte, co všechno lidé museli obětovat pro svobodu? Přijďte na výstavu My jsme to nevzdali, aneb příběhy 20. století.